Ještě ne. Už. Kazimír Hraslovec už je prihlásený, asi 2 sekundy potom, jak som spustil server. Ty vole, ten musel F5-ku má úplně vytlačenou, vole, podle mě. A je stihol zozelenat server v DSL, který už tam bol, už koko tam je. Dlhým menom Karja Lajnen, krátkým Finn. To je Jarfín. Já to na normální server nemám. Musíš napísať Oxovi, aby nebol kokot, aby tam nedával dvojminutový update. No a proč do toho nevlezeš jako přímo přes briefing? Já jsem šel na Helcik. No to je taky pravda, když jsem vůl. No. Tam já to tam robím pre seba, to si nevěděl, Martě. To velo. Přesně, to velo. Server B, to velo. A ještě, Jirko, víš, co to, ještě je tam jedna taká zkrátka. KKT. Není to nějaká nadávka, jako? No to je nadávka, no. A tak to Jirko nebylo přímo, ty jsi Ferdinand, ty jsi Ferda, to na Jirku jako nebylo přímo myšleno. To mě ani nenapadlo. No víš, to mi to napadlo, jak jsi se ozval. Kurník, to všetci pojdu na Ačko, tam dá jen 60 slotů. No právě proto tam chvátám. V tom tabletu jsem to včera otvíral, zkoušel otvírat ve Wordu a teď se to automaticky otvírá ve Wordu, no to si s tím budu muset asi nějakou dobu hrát. No jestli si tím budeš hrát ještě chvílu, tak budeš potom za chuku otvírat jenom dveře do obyváku, protože to bude plné. Má čas do 21.29, čo chceš? No tak jo, to je server číslo C. Vykašlu se na to, tohle vylepšení si nechám až na jindy, no. User joined your channel. Ahoj všem. Ahoj. Ahoj. Jinak teda pozdravujeme do Plzně. Ha, ha, ha. A děkujeme za den čtvrtý. He, he, he. Je takový ten smích, vole, za zahrobí. Zasmá se Fantomas. O, Fidel to tam riadne odniesol na čtvrtý deň. Pekné 46. miesto. Áno, áno. Vlna. Není žádná vlna, to je na hovno. Vlněný sveter si můžeš dať, ovečka. Pod nohy jakýsi vlnu hodit. Dobré. Tak, zapojuju kývací hlavu. Ať mají synci radost. Vidíš to, kurva, vodu bych tam nenalil. Dneska je to bez hesla? Ano. User joined your channel. Dobrý večer, ahoj. Ahoj. Ahoj.
Lubo, ahoj, já jsem zrovna lezl do hry, tak jsem nechtěl, ať se mi to kurva sekne. Ahoj, Martine, ahoj. Nechtěl, ať se mi to sekne, víš? Co dělá Ančo? Veselý nový rok. To bylo co? Co dělá Anča? Je navakovaná, dneska jsem trošku čoudil. No ty znám tu chyběl, tobě taky, Radku, ahoj. Taky tobě, dobrý večer. Já se mám nechyběl. Ahoj. Ahoj. Co, křižili jste všichni? Já myslím, že jo. Kurňa, tady je fronta. No co jste čekali, jo? Šest vás bylo, nebo sedm? Helmu křižili. Já jsem šel na Ačko vůbec. No Bčko je až hodosmírko, nic jiného nenajdeš. Aha. Bčko je čistě náhodou jenom, ne? To je pro ty, co nemyslí. Koukám, samý trojky dneska. Ale já jsem si ji zkoušel, ona je příjemnější než jednička. No ale taky má svoje mouchy. Nazdar, kluci. Nazdar, tebe pustili? Ahoj. Ahoj. Nazdar. Ahoj. Tě pustili, je nazdar. Co se bereš? Mě, já si musím ptát, víš, jak mi žena tím. No až já si musím ptát, já si mám nějaký prostě mítát. Tak co berete za aera dneska, když je to volné? Andulu. Andulu? Jo. Ty nás všechny potáhneš? Jo. Jo.
Můžeš si zebrat, co chceš. Počkej, jak co chceš? Tak 18 nebo co chceš? To 18 metrů jako, ale z toho si můžeš, nemusíš to, co jsi měl registrované. Jo, tak, já jsem myslel, že se bere cokoliv. Dobře. Tož, co to je za trať? To už jsme letěli někdy si. Dolů, nahoru, to my víme, ty nepoletíš zkratkou, že? No, ale až na třetím kopci. A zpátky. Budeme vůbec točit? No možná ten čtvrtý, pátý, šestý, no ten poslední. Kolik to je? To je 18 kiláků, 35, 30, 40, 53 kiláků. No, jo, jo, jo. Chtěli tady tohle, co tam je teďka? Jo. Může trochu vítr fučí. Stihne to do půlnoci, jo? To je otázka. Máš o půlnoci nějakou důležitou práci? Já doufám, že ne. Jsi nasliboval, tak teda si chudáte. Toto. Ne, že najlak mamince. Jo, tak proto tu sedíš, aha. Jako jebla s dveřma, že jede k mamince, jo? Ne. A rozvěz ještě cukrový zbytek. Rozvěz ještě cukrový? Cukrový rozvěz. Co bereš? Jestří? Když bys to vzal teď? Já jsem totiž znovu hodně, protože na těch vyšších rychlostech ona je podstatně lepší, no. Opět o 6 kg hodně. A je, to je dost. No. A 5 km hodině je dost velký rozdíl. Vojci sami robí. Že co? Ty sami robí. Ano, ano. Jak to? Protože Zlín tak daleko nedoletí, že jo, až na Nový Zeland. Ne? Ne. Ale mohl by doletět ten Piper. Piper má taky malé nadrže. A to je tam, zdravím ve spolek, všechno nejlepší. Čau Andrej, no taky tak. Ahoj. No, ještě vám přeju, abyste v tabulkách byli za mnou, no, ale to je zbytný přání. Co není, může být. Jo, to si píš, zrovna dneska. Třeba Erik to někde posere a bude za tebou. Bos, jsi se bláznil, ne? To si myslíš, že sedne na 70. kilometru, jo? 70. kilometru? A jsou prcky, to má 1500, 1600. A myslím, jak vůbec po té mapě, jako to jsou nějaké větší kopce, nebo to je všechno takové malé? To je všechno takové malé. Co z toho plyne? Že lítáš pomalu a nízko. Takové větší Krkonoše. Krkonoše? Jo. Tam nosím, to je prcky. Ačko? A ah, už to vidím, jasně, jsem udělal BC. Takže jsou tři servery, tak mám tři pokusy, jo? Hej. Tři servery jsou? Ale vy nejel ten klasický server, když vám to jelo? Já jsem se nedíval. Nevím, já jsem šel přes briefing do toho. Já taky. Možná, že jsou stránky v rekonstrukci, nebo jim skončila ta předplatná stránka. Volič nebude Kondor dále pokračovat. Bože, už bych se zvolil jes trojku, ale jak synka si jebnu, tak jdu spát.
vůbec zkoušený. No já se vezmu tu strojku asi. Jak na nový rok, celý rok. No teď to říkám, já dávám plus 10 a já to mám, jak kdybych dal jenom jeden nebo dva, chápeš? Já to mám něco špatně, nevím co. A který z nich je hůř? Já vím, ale ty dáváš vyvážení 1, 2 nebo 3, že? No, ale já dám 10 a je to furt málo, chápeš? I na té strojce mám 10. U těch 18 mám něco špatně, nevím co. Všecky letadla vyvážuju. 15 standardy, všecko. Když dám plus 10 na nějakým jiným letadle, tak to prostě nejde ani řídit, protože to máš na ocase, že? No ale když dám Ventuse 3 a je 3, tak prostě jak kdyby se skoro nedělalo nic, to je úplně minimální rozdíl. Je celou dobu Ventuse lítám plus 10. Co jsi říkal, Radku? Jsou tu stromy nebo mám hned přistat? Hele, stromy jsou jenom kolem letiště, jinak je to 3Dčko. Bez stromů. Nemáš to kde doštípat aspoň. Mám. Něco najdu. Tady jako mám, jo? Tak já beru jestrojku. Funguje tu nějaká termická mapa na té scénerce, nebo je to klasika? Hele, kluci se... Je tam, kluci se o tom bavili, že je dokonce lepší, jako jo. Lepší než co? Než někde, co jsme lítali loni, nebo kde to bylo, nevím. No, tak jako co se lítal ten, co je Omarama, jako tam není vůbec žádná, to prostě nefungovalo vůbec. Zavěc bylo silnější stoupání, než to větrné stáno. Jestli to důsledek absence termické mapy, nevím. Jo, no. Kolik? 3 metry? Co? Tam se kolik máte vstupání? 3,2. Já to jsem málo zkušený, tak nevím. Však jsi měl lítat s náma, Radku. Ne, jako to jsou 18 metry. Já jsem dlouho bojoval sám za sebou, ale... Nepřekonal jsem se. Lednička zvítězila, jo? Já jsem nebyl v ledničce jako víš, jenom tak všeobecně všechno a byl jsem v podstatě rád, že nemusím.
Tak, to by to nesedí, 18, no tak dobré, jasné, no, to co. Mám radši 15. Ty uchyle. To teď Radku by znělo hodně blbě, vole. To správně takhle řekl. Věděl, že takhle by se to vlastně jsou staré, jako neperspektivní. Kolik vás je nevíš, neříkal Erik? Jo, oni přijdu na 8 někteří. Třeba Markus. Romane, co tam děláš pode mnou? Kdy jsi byl nade mnou na tým kopcu? Kde tam odletová výška? Test? 15. 15 metrů? 1500. Já musím pohledat výšku, kde mám výšku. No ale přišel jsi pozdě, Romane, tady to končí, kamaráde. To nevadí, máme dost. Já mám furt málo, nevím jak ty, jako. Ještě ho pozdravuji. Ona slyší nebo ne? To je spíš otočení, než to, když jsem na tom vztahoval. Ne, to nebude otočení, Radku. Já nevím, já jsem se ptal na ty kopce, proto víš, že mi ty kopce nějak nezbuzovaly moji důvěru, jako. O, testuj, uvidíš. No, jako testoval už jsem kopců dost a jako to prostě v té dvojce je to děsá hruze. Přišla ze mě z kamučky. Slunko tady dal na sever, jo? No, jsme na jižní polokouli, že ne? Je to naopak. Oho, to není jisté, to záleží na autorovi, jako tam to je. Je to naopak, no. To znamená, vychází na východě a zapadá... Ano, na jihu. Vychází na západě a zapadá na východě. Díval, to není moc nějak na kupce, tak já řekl. Je? Však jsou všude kopce. Všude jsou kopce. Ale to tam jenom protože tam krtek. Ty streamuješ? Yeah.
to si nevím vůbec odpůvod. Pavle, já tě potkal. Že co? Tě potkal. Co se mi potkalo? To je nic. No, prý zatím ani tchyňa. Používáš někde ty Elka nebo ne? Fakt? To nezbrzdí? Zatím to funguje. To mohl být celý problém. Několika tisíce jako. Já? Na 115, na 120. Ale myslím, na 90. Máš tady Luboši pěkný zvyk. Kolik stoupání dočíte? Já mám 2-2. To bylo na výjorku. 2-7. Před chvilkou jsem hodil metr a půl a... Slama lítal? Metrezoval? Počkej, co? Kudyšla slama lítala? Jasné. Ano, lítala. Měl všechno vytrezovaný. Co tam hodili někdo v letadle někde? A ruce akorát. Teď je přesně 12. 12. Takže je předpoklad, že by to mohlo zesnout. Ty se moc nesnažíš teda stoupat. Kdo já? Já už tě dostoupal. Já jsem se vzal dneska no. S3, já se seznamuju. Jasné. Tak dělal jsi přípravu, ne? No, jako na 18 metr já zase nic přípravu nedělám. Ne? Třeba teď vím, že bych chtěl tam kopnout nohu a potám. Chci s tím helmu poradit. Už se na to připravu. Thank you.
Kde jsi? Ten začal na okno. No, ještě tam sedí banda na zemi, no. Jo? Co dělají? Toho už jsem dlouho neviděl. Co, Maďara? Laurinece. On to nepoletěl, když ta jenom ty francouzské vyvesky. Však je myslím odpojený už. No. Jo, on lítá ten činčin, jo? Já nevím, co to není. Realně lítá dost, víš, takže... No, jo, on se ani nepřipojil. Díval se mu parka tam někde v nějakých výsledků. Nebyl na Eiffelku nahoru? Ne. Tak na Slovensku jezdí. Nevím, či na patru, anebo na to do něco. Tož, a co daří, synci? Taky. A umírejte jako chlapí a nebečte. Bečet můžu jenom já. To beč. Můžeš se jenom nakupit to? Točit v mraku? Určitě ne. On tady není Jirka Dám. Tak to mám umělý horizont, nemůžu. No není. Koukám, že nikdo nestartuje, ale byl vždycky první. No oni všichni čekají na Jirku Adama. Jo. Mirko, a ty jsi vyhrál? Vyhrál? Je to asi nějaká? Já jsem držel čestné místa v zadních pozicích, protože o to víc vyniknou ti, co jsou vzadu, že? Já se nevymlouvám, já jsem si to užil, mně se to líbilo. Já si říkám, mně se to líbilo, já se nějak nevymlouvám na nic. Což jak půjdeš, tak řekni. Z
A to, že já můžu vyrazit za hodinu se zase vrátit, že jo? A pak můžeme na Bčko a pak zlez na Cčko. A když hezky poprosíme Erika, tak nám dá aj Dčko, třeba ve tři rady. Kolik je teplota? Co kolik je? Teplota vždy. Nevím. Když vytáhni ruku z okýnka. Martin. Čiž to nevím? Dobrá, co by si dohledný na vám zvládli? Co? To pořádí vesničku. Cože co? Chtěl by si dohledný na vám zvládli? Jasně, tam chtěl bych každý. A chce každý vedle? Určitě. Proč? User joined your channel. To taky. Ahoj, zdravím všechny a všechno lepší nového roku. Hlavně hodně zdraví. Ahoj, ahoj tobě taky. On byl se vyhrál? Ne, já jsem poslední. Jak to s tebou vypadá? Tak já ještě letím dál. Před sektorem zaletím za sektor. O, teď jsem potkal toho, 1, 2, 2, 2, teď proletěl pode mnou. A jo, ten tichý vítr, jak to říkala Ruk. Romane, kolik s tím lítáš? Co furt chce? Myslíš mě? Ano. 180. Musím pohledat do tvé reklamy. Jo, máš tam klapky, jo, víš o tom. Dva, to už jsem úplně na věc.
Jsi furt klapková dopředu, dozadu, dopředu, dozadu, dopředu, dozadu. A tam, dozadu, dozadu. Akorát to je mrak až za sektorem. Ty ale otrava, ne? Není. Kdo je Jono? To je Honza? Nazdar Hanzi, jsem pod tebou. Dá se to letit bez šlapání? Bez čeho? Bez šlapání. Bez klapání? Určitě ne. Nevím jak chceš, no. Nej tam minus a leď. Minus? Tam to už, tak já nemám minus šlapání. Těsně za sektorem, uprostřed. Tam je mrák jeden jediný. Ne? Jako, jak bych to řekl? Před, jako severně od sektoru. Přesně uprostřed, na čáři. Čekal jsem pod ním? Jasně. Aha. Mám nějaký 1700 teď. Mám 1-1, něco chcíplo. Je klapek, furt klapkuju. Klapisku hovnu. Ještě ne. On se taky rozpadá? Čiže to vypadá hnusně z blízka. Kdybych se pojil na hlu, jsem to nedal.
lítá se na tom hodně na té mapě? Co se lítá hodně na čem? Na tady tyhle mapy. No já nevím. Já teď na ní lítám poprvé víceméně. Já už poprvé vidím na to. Dvojku. Jsem nepochopil, co je světlé, tak je kopec, anebo to je dolina. Myslíš na čem, na PDAčku? No, na ten mapě, jak to už obrazí. Tam máš tu zelenou mapu, ne? Hanzi, máš mikrofon ve skříni. Na té... No, tu máš zelenou mapu, ne? No. No jo, tak to jsi blbej. Proč? Já jsem si dal tu druhou, jak? Tu hnědou? Tu hnědou, no. No tak... Nevím, co ti tam není jasný, no to je. To, co je světlé, je asi výšky. Vypadá. To? Já nevím, já tam mám ještě další, protože byly další ke stažení. Takže byli, já to mám pěkné. Však to Erik tam má v té úvodní stránce Xmasu, tak tam na Google Driveu. Jsem se tam přistál a pak se na to zapomněl. Tam byla jedna mapa, jo, tam byla ještě tenka, nějaká mapa pro XSOR. To taky, ale přidal tam potom, ještě je tam tady ten chuj kurva HB nebo něco takového. No a jinak, jestli máte ty Condor a Updatery, tak to byste i tam našli v Goodies. Já ten Condor Updatery mám, ale... Dá se to najít tam jako. Najdeš si Goodies, vyhledáš si ho, dáš ke stažení a on se ti přímo instaluje. A já si na tom vůbec nebudu, takže spíš to asi smážu zítra. Ale už máme velkou výšku, co mám dělat? Na čem je mapa bez stromu, jako? No ale to si to nějak vysoko. Dva, teď. Já jsem třepal každou trať teď. Někdo přiletěl? Tak jedem. Hned na začátku jsem to skonil. Co můžeš vrátit? VRV Rozak. Vyhrál Rozak? Jo, Vitold. Ty byl až třetí. Já jsem byl až osmi celkově. Ježiš. A Pavel třetí. Já ne. Pavel ve třetí desítce, ano, máš pravdu. Proč jsem to nevěděl?
Tak byli tam střelci, co lítají jenom kopce a buď to vyjde nebo ne, že? Někdo točí, to je třeba Suchomel, ty vole. Co tam točíš, ty vole? Jsi byl ty pode mnou teď? Jo. Suchomel tam točí. Tak pojď točit, když tu je sváka. Děl dál? Tak já jedu. To furt dává jako, já nevím, kde tam točí. Pak to nechápu. Možná se odpovědíš, kdo říká. Ale to nemá ramy, škoda. To je více najít, která vlastně tady. To je chladný, asi. 15 stupka vůzky. To je severní část ostrova. Severní část ostrova. A tam už 15 stupňů se bude trvat s ním. Tam jsou právě ještě ten jižnější ostrov. Jižní ostrov a severní část. To vlastně ten severní je ten malý, že? No, to je to Makamata. Když tam jsou takto poti, bude to lidi nevíte, že si nám bude. To opravdu neví. No, Pavel, ty jsi byl na zelenou? Ne, to je daleko. No, věci, když jste měli, jako jste měli počasí, tak by to tam polipadal. My máme Zelan ve Finlandě vždycky. A Jirka jo, se vydal za mnou, jako si nevím, co se to slibuje, ale... Jiný řemen tady není, tak já nemám kam jinam letět. No a tady teď metr. Nebudu se to přijít, ale... Počkáme se. Já vám jdu na to, co tu lítá, ne? To musí asi do toho sedení, se nám asi tam dostává. Že? Měli tam o 50 hodin. No, s tím netočením si měl pravdu, já jsem udělal otočku a to asi jen na to nosilo jenom nad tím hřebenem. To je tak nějak normální. Moc. Ty vole, ale hodně. To snad to bylo.
tady dole. Tak, já jsem ty kovečky přeskočil zas tak. Ty jsi za mnou rukou? To jsem někde, ale to mi ztratil, protože já jsem tam udělal jednu točku, hodně zbytečnou. Dali posadit poradí, ale to nevadí. No, to nic jiného není, než rovně po dalším břemení, no. Ale po kterém? Já se jak jsem na to koukal, jsem uvažoval, že bych si dělal nějakou přípravu, ale byl jsem to tak na tom, že jsem nevěděl, co mám dělat. Takže jsem se tak dostal nějak, ani jak to mělo to čte, musím to říct. Tak já, pane mistr. No ale tak jako, máme zase 5 hodin letět, co? Ne, poletím tam, kde lítali závodníci. Jako, teoreticky jsem se díval, tak bych neměl točit. Radši se, nebudu sledovat. Teoreticky bys neměl točit ani jedno. Já s tou věstrojkou ani nechci točit. V Limbu. A v tom případě je to jasná, a co třeba Pavel? Taky, taky. V Limbu jsi byl, jo? Samozřejmě, samozřejmě. A co na Tyfěna? Taky, taky. Taky byla v Limbu? Co brach? Nevím, nevím. Tak to bylo zimno. Určitě. Aby jsme se nesrazili. Ještě. Vidíš mě? Romane, a jak ty jsi slavil Silvestra? Ty jsi byl v Limbu? Už se se mnou ani jeden Roman nebavil. Který ho myslíš? No oba. Suchomel. Aha, Jahoda, pode mnou letí, jo, jo. Já na Jahody ještě brzo odkladu. Ale tahle Jahoda je rychlá, tam mě předběhla normálně, ale valí to do té, má odvahu, letí dost blízko. Taky letí dost blízko. Nemám odvahu. A kupíváme mírnou zepačku do Prahy. No Romane, vídej, přeháněj. Se každý soustředí. Na co? Nímá což vyvadíte ve volných chvílích. A podešla, když mě prežije zrovna. A vrátí taky prežije?
Já teď letím. Za někdo točí, zlo 7. Hele, nějaký disconnected. Nebo se kurva zkoušejí čuraci připojit k tému divadlu jako. Idioti. Ještě nepochopili, že ty naše servery asi prostě fakt... A on to furt bude zkoušet, vole. Ale dí, on se jí studí za jméno, protože on se jmenuje S. A jeho jméno je P. To je možná piča. Jmenuje jenom S. A teď. Oh, bude první rameno, ale co pak? On pak bude druhé. No, ale ty vole, to, to nedám. Jo. Potom je třetí. Vidíš, ještě mega, ty vole. Já jsem ti ulít, nebo kam jsi se ztratil? Co myslíš, Romane? To zkusím ještě jenom. Co otočit? Co mám otočit? Ne, to nedělej. Já nevím, jako, jako tam je potom jako daleko otočit a bojím se počky, jako. Tak nějaká ztráta určitě. A fakt nevím. Tak co? Povídej. Ty. Třeba když to zkusí ještě pětkrát, tak ho to pustí, že? No tak ne, že to furt zkouší. Nečte briefing a myslíš si, že je to orosný. Orosný běží na tu červu, já bych si ten jeden běžel, protože vždycky někdo to zamrdá. Už jsem startoval. Mám 40. A ty?
Takže 40 za mnou si. Dobře. Jo, točím. Tak ať ti točím. Kolik máš ty? 1930, a ty? Já mám trošku víc. A kolik máš stoupání? No teď dvojku, a se to zlepší už asi. Já mám trošku víc. Točí, co? Trošku lepší. Pavel, a to by to nevadí, co to je? Ne. Kdy to vadí? A co na nich vadí? To jsou podkladované. Ty, hele, dneska to je tak, jak si to dáš, tak to máš. No já jsem si to tam nedal. Ne, myslím jako v reálu, v těchto tohlech. No, to... Tady už to prostě dá ten anglický otočení. Vždycky bojuje. Ty ho někdo za mnou, to jsi ty? Ten zkouší. A tak chyba ti nedopadlo, ale tam to je tak samé. Já tam se nemůžu otočit, já nevím, kdo to je, protože to není ten. Co vůbec nechápu, proč musím jít prostě v práci. Bože, oni to furt budou zkoušet, pitomci. No, oni třeba si to neřekli, víš? Tož neotočím se tak dozadu, no. Nevím. Zkušení závisí na chvíli. Třeba každý chvíli brlí jiné, to bych nevěřil. Jo, to je ten Zelo 7. To je brlí, za těch pak brlí, to on to se nemá. Ty on ještě bez té nevyšce jak já, no to je super. Fakt, že se tu někde zapleštíme. No je kousek za mnou, no ale ve stejné nevyšce. Teď jsem se otáčel zrovna a viděl jsem ho. To brzo nechá, to moc, to je bylo slavné ten stoupák. Příště točí? Ne, letím po točáku.
Aha, jak si daleko letěl? 6 kilometrů. Jo. A ty? Ty kous. Já tam sedím. Já jsem slabý na to, víš, ale to mě daleko přede mě. Nazdar, Eriku. Jasně, nazdar. No, ty proti mě ho zase nevidí. Letěl Erik a za ním Jokoko. Co ti směje? A chtěl se mě vrátit. Ano, ano. Prosím? Jsi na restart. Ne, zatím bych mohl, ale já jsem. Už to bude horší náhrad. No, to já jsem dostat špatně, jak to jsem měl však. Já jsem špatně letl po druhá. Co to je, jak budu mít, že jsem to letl? Aha, už ne. Takže tu se potkám ve suchom. Možná. Kolik máš ještě? 1400. A ty? No, právě teď jsem odbočil trochu přitočit, nedá se mi dělat. A to přeči jak dlouho? Čau, Pavle. Čau, čau, kde jsi? Ty jsi teď Pavle? Ne, já se teprve letím na autoček podívat. Na který? No, už na ten první. Ty letíš ještě na druhý? Ne, já nespěchám. Já si kochám. Já letím už na druhý. No ještě, jaký to dneska jde. To je těma klapkama. Dneska, Pavle, bude restart? Chlapci, dneska ne, musím pondělí do práce. Však je ze zítra neděle, Pabiku. To já vím, aby hnaletěl dva dny. Jsi třeba do práce, Pavle? Ne, v pondělí. Jsi třeba není pondělí? Ne. Kdyby, ty jsi byl tu školu, aby jsi byl. Kdyby, ty přijde moje takový kopec, který já nevím, jestli jsi zprava nebo zprava. Teď potkám strašně z letadla. Všechno jsem měl. To neudělá. Další. A další. Ale další. No já jsem tady na těch velkých kopcích, teď budu končit ty kopce velké. A Lubo si to počil, jo? Dobrý. Já letím pomalinko. Prosím? Já letím pomalinko po svahu. No a taky pomalinko to spahuji. Si teda najdu nějaký spát. Já jsem zase pochrát trošku měra, aby hodil celý mě dnešku.
tak moc svahu nebylo. Kouciček od něj zpátky svah. To je to, co jsem neviděl. To by se letlo strašně. Jaká? Osm. Pod bokem také je nějaký jiného, který na tom mám letlo, co mě nějaký spal. To by to znáte, ne? Čtyřikrát trénovali na mě. Co, Pavle, jaká je to druhá světa leto? No, nemám tušení, to se uvidí, co všechno bude a nebude. Jako byste měli buď to plánovat nebo ne, jako asi nejvyšší čas, jak jsem myslím, ne? No, tož... No, do února určitě, no. Ale viděl jsi Šumperk? Díval jsem se dneska, no. To byla darda, viď, rychlá. Co se stalo Šumperku? Ten závod je přihlášky. Za první den a už tam bylo přes 80 lidí dneska. Nevíš, kolik tam je kapacita? Člověče, věděl jsem a zapomněl jsem to. Honza Deršáku, jsem s ním včera mluvil a to nevěděl. No, to se jde. Ale on se přihlásil hrozně brzo. A tak jako tam jde jenom na to, jako podle počtu přihlášených, jako zařízení ubytování, jako a dostatek léčení. Ne, to je kapacita letiště, panáčku. No, já tam ještě... To je nejdůležitější. No, ještě kdo pospájal letadla. No, je to kapacita letiště, protože tu máš nějakou velikost plochu a prostě nedáš tam 200 letadlo, že? No, oni se každý se snaží tam napkat nejvíc, ale kdyby se něco stalo, tak inspekce tě pak sežerou. No jasně, no. To je ještě dva, ještě pět, jo, já to znám. Tak Šumperk je u nás jako asi celkem atraktivní, možná nejatraktivní si letiště, že? Jo, to je, vůli těch pohoří, no. No, ono atraktivní celkem, jako možná by bylo tak vrchá, příteli. Jo, ale ty Krkonoše jsou maličké, jako, jo, zase, že... 3, 2, 1, teď. Průměrka 191, jo? To už mám o 20 víc jak minule. To je pomalu, nespěchám. Ty jsi měl přes 2000. No, ale tady já teďka letím asi 50 metrů nad tím sedlem. No sedlem, to ani sedlo není nad vrcholem toho řeben. Kdyby si to chtěl tam zkrátit kousek... Ano, vím, protože... Do... Ano, potom údolí, jak bylo první task, že? Nebo druhý. Vím, taky jsem se na to díval. Někde v půlce, no, natlačit. Jako Šumperk je určitě atraktivní. Ty vole, to má 200 kiláků? Tam je tolik kiláčení. Ty vole. Čau, Jirko. Čau. Potkal jsem Fila, to byl kdo? Tady je dobrý šprajc, již 4-metrovej. No, ty jsem to první. Pavel jsem vůbec nepotkal. No a kde jsi? Já jsem tady otočil před chvíličkou. No, já jsem už před záhodně velkou chvíličkou otočil a už na cestě druhou. Tak to já už tě nedoženu nikdy.
to já nevím, možná že jo, jako ty máš ty výkony S3 a mám je S1. Jo, S3 vůbec neuvadil. Já je zapisám. A tam bude aspoň 2000, bylo to takový 7. To je 1050. Ty vole, mám 3 na stovek a ještě tak 4 kilaky nahory. Já jsem tak úplně, ale ty... To kolik máš? Už jsi tu? To fakt už trenérku neznám, ale... Tak potkávám nějaký Mir? Jo, to je ten Maďar. No a naletí z horu, ale letěl napřímo, nevím, aha. Jsem to asi jak na více skupiny, jako spále. Teď jsem potkal Kimiho. Romane, a ty kde jsi? Já jsem tak, já nevím. 167. Já jsem 10 do otočáku teď. Druhýmu. Oni letí na otočák, jo? Teď mají 10 před otočákem. No, kousem za tebou. 181, já jsem tady byl na tom hřebenu, jsem dotočil. Takže ty jsi někde na... 200. Jde už jsi na těch velkých obcích tady, jo? Jeden task jsem letěl. A vyhrál? Mhm, 70, krásný místo. Hru jsem neletěl. Jo, nosí, vidím ho, velký mrak. Jsem neletěl ani ten jeden. Ne, netočím. Ale ty musí najít tam vlastně letí. Takže si ovco. Já se blížím tomu kopci ze směru. Já několik se chtěl. No. Jako už východně. Já přilítávám po ten mrak zrovna teď. A safari bude? To... Je plán. Jo. No tak aspoň BB, no. User joined your channel. Dobrý večer. Ahoj. Ahoj. Čau. Ahoj. Ahoj. Tak... Prajem vám šťastný nový rok, veľa, veľa nalietaných hodín, veľa zdravia, šťastia. Nech sa darí. To by taký. Rok lepší. Také. Díky, taký. 20. A držím palce 500 ruke, ja žiaľ, idem lietať. Držte sa, čaute. Čau. Ahoj. Ahoj. User disconnected from your channel. No a teď to začíná být zajímavé, nebo takové na druhé chvíli malé to bude. Ne, já už jsem na té stěně. Kolik je těch, Romane? 193. Ježiši, Kriste. A, BB. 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 My se tak zdravíme s Vazolíkem. Aha.
Jo. Však jo, já jsem tam byl. Už jsem jezdil na 157 km. Musím být strašně rychle. Jak to, už jsi tam? To je většinou být kopce, jeden druhý a jeden po druhý. To je někdy na kole. Jsi tam, Romane, kde je jeden po druhý? Jo, jo, jsem. No, a máš krásovou myšlenou? Jo, mám. Na kterém těch kilometrů, aby se stotil celé? 146. Ještě, jsi nějaký rychle dneska, ne? Kruskejně. Pomalu, já jsi fyzicky, já jsi stojí. Ale fyzicky, já. Jde pak pomaličku. No, se musíš si část tam zpravit. Kolik máš výšky? 1650. No, pomaličku vyjedá. Tak jsem to skrytl, kde je moc. Nevím, kudy. Letíš po těch řekách? Co to je? To bývá takové tam dole? Letím po čáři. Po čáři. Ještě tě dobrý nápad? Jo, jo, já to vidím dobře na X-Váru. Pak? Jo, jo. Tak, ještě na to skoro po čáři. Ale pohled, nevím, kdo vidí. Ne, prostě já můžu fakt říkat. Čau, Romane. Ahoj, Martine. Roman tě dohnal? Martin šel pozdě. Tak to mi za chvilku dožene. Kdo? Roman, vždycky všechny přežíždí. Jo, určitě. Romane, budeš mal, koukám, že máš dobrou pověst, člověk. No, to jo. Nic se zjeme dělat srandu. Máš kamarádu, Roman? Ne. Nikdo už ti nevěří s tím kokáním. No. Stojí ti to za to? Nestojí. Romane, řekni, že ti to dneska nejde. Nejde mi to, no. Jako vždycky.
si otočil. A ta průměrka? Zvedla se, ne? ...186? To je v pohodě, se zdupu to druhé, takže v klidu. Víš, že já dokážu nemožné. To začíná mít třeba. No však já jsem tam letěl 110, 120. Mám průměrku 186. Nejsou takové ty vyvratné, ty žláby takové. Já jsem na kliku, ve chvíli jak jsem tě potkal, tak jsem tam měl jeden zved, druhý a třetí a to mi udělalo 400 metrů. Rovným letem. Proletím sám, no. To nedopadne. To je divné. Jo, a oni letěli přímkou rovně jak já. O, já mám 161. To bych chtěl ty Maďary, že? Zmaďařit. Oni jsou vlastně 20 kilaků za mnou, protože oni byli 10 před a 10 zpátky, jo. Tak je srazím o dva.
Co, Kina se vrací? Jak to? To jsou tady takové příčné díry. A za nima na sebe je vysoký kopec. Jsi dober někde? Prosím? Jsi někde dober? Jsem dobrá, ale je to slabé, než 4 metry. Tak vidí mapu, ne? Já
ještě z otočáku? Ještě ne, 105, 104. Začínám se potit. Kdy to dává, nikdy ne? Tak povídej, jak to jde? Jo. Hluboši už si doznal? Jo, jo, to taky spadlo. A náhodou, tak? A nikdo nevidí. Luboš letěl přede mnou na otočce, ten je už určitě daleko. Kousek před tebou 95. Já mám 125 teď. Také za druhou otočku. Jo, už jsem to přeskočil. Jako ještě nejsem v tom údolí, ale tamto jsem přeskočil. Chudák Erik, jestli je ti svínen. Erik to pěkně naplánoval, že jsme to lítali, víš, tak si to trošku pamatuje aspoň. Což je úplně úžasné. Ale teď už jsem tě chtěl potkávat ty kartování. Já budeš tu samozřejmě.
Zvočí a matrosní v Brně? Ne, dneska tady bylo 15. Jo? No. Máte tam chvíli pání? Ne. To nerostou. Takže 15 ještě přišla do rostovna. Teď necelý 15 let. Víš, jak to tu jde pro letět 15 stovká? Tak jde se do zbližné šustovy. Tak začínám panika, když mám 17 let, jako. Osmnáct. Mám si určitě přitáčel, že jo? Já jsem přitáčel, Romana asi ne, jako. Ale to opatrně je, ale... Ale v jednom místě tam jsem... Cítil pod sebou, že jsem myslel. V podstatě cítím teď, jo. Všude padá, ty vole. Já jsem si vybral takovou trasu, že to už lepší nemůže být. Ano, ano. A já ještě na kolmou. Mám strach. Co to píše? Já bych se na nový rok odpojoval, ale to je místo. Bože můj, přeletěl jsem další kopec. Mám poslední a pak už budu v tom údolí. To tu vůbec nepadá 4 metry. Romane, ale kudy to běžte? Ne, já nevím, kudy letí. Záleží, jakou zvolil trasu. No asi směrem do toho trasu, ne? Děkuji, že máte přesně naplánované.
Tak se mi to podařilo. Jsem v tom údolí. Kde jsem teď? Přesně u toho druhého točného bodu. Jak se letělo pak proti větru. Kde jsem zrovna tady? No ale padá to tu jak chci. Jasné? Normálně je po čáře, po modré. Když poletíš přesně, tak ona tam na té čáře to stoupe metr. No. A je vidět, proč to je ta čára? Jasné. To je dlouhodobým výzkumem. Ano, to je dlouhodobým výzkumem. Proč já půjdu? Bude takový věc, já nevím. No však jo, říkám, že jsem tam ale zůstal. Pavlík, no, vem si to k srdci, jo, půl hoďka jenom na restart. Pavlík je Fidel? Jo. Ty jsi Fidel, Pavle? Já na to přišel. To je šifra. Jenom se Fidel. Tady už platím jenom pomaličku, už to seru. Teď mám 190. Je? Jo. No já jsem s tím zavětří, musel letět 200 pade. To ti zrychlí potom. Čet nám potřebuje nějaké rýdy, ale takový divný, on mohl prostě budou pát. Takže to byl svůj mrek. Už někdo otočil aspoň? No, ten druhý? Já už říká. Ale letím to prostě poprvé na této smrti, tak vůbec nevím, kdo to je. Když už to otočil? Ne. Vše kus. Který máš? Nějakých 100 kilometrů možná. No jo, 87. No, mýto. Ale nikoho nepotkává, podletím sám. No já od té doby, jak jsem toho první dobu A tak mě za chvilu ovca dožené teď. Takže za chvilku vidím po lesu. Nehora, ten mi tam není teplá, jak to je, tam už je daleko předu. A už to, náhoda není náhoda. A kolik máš výšku? Já? No teď mám 15 stovek. To nevypadá hejtí Ne. Já vím, že máš 16 stovek.
zkusím tím, že to možná klesne. Tak já rozjel, víš, to mě. Teď na té čáře, já to prostě to zkoubočím na tom, když si poradil teda. Ty se tím čofe? Jsem moc nevěděl, ty zakázní. Takže ještě jeden kopec, co se dá dělat. Jsem teď hodně naskoupal. Chtěl už pomoct? Chce. Nikde jsem v sobotě, to bych nevěděl. No, 8 na 100, co? 8 na 100? 10? Nabral? To by šlo taky. Nikde, ale tam se ten děl. Mám tam nechci. 60. To by já, nevím. Ty jsi vlevo od čáry. Tak to nikdo. Ale nevím to. Já bych to nechci točit auto. Romana si udělal? Ne, nikoho. Jak bych to sedl už dělal? Já nejsu, já jsem 52. A šest kopca. Tak můj. Tady se dva je mít, kdo tak to. Kolik máš dnes, kdo? 1700. A letím 196. Já tam nemůžu tady vypadat, já jsem mít. Jsou řadnice, že? Nemám ještě na to. Toho vůbec to nevidím, na to fakt. Accessoar maluje, že to nepřeskočím. Tak to jako myslíš, že to nepřeskočím? Jo, pohodička, pěkný výlet. Je na celá 4. Pěkně se rozhlídím, výšky, to je úplně jiná pohoda. Musíš kopírovat přesně ty svahy, jako... Nemůžu. To letím furt na autopilota. No já taky, ty vole. Jinak to tu nechám.
A tady už začínají ty zjebra. Tyhle, mi to vyjde tak tak. No, ale přestal díky na pravě to jít. Potáhnu, kolik mě vede. Máš. Fuj, tak jsem tam přeskočil, počkej, se podívám. 190. Neboj, fazol odbočka a je to. Ty máš kolik? Ale jsem nízko, mám 14, takže... Teď mám 60. No, letíme dobře. A Maďaři se nebudou Maďaři. Roman ale ty strašně rychle, to je tady na Jiří tam. Jo, moc se tlačí. Cože? Jo, jo, moc se tlačí. A ty ještě se vkrátku, když se tlačí, jo? Jaký? Ten čas tam byl ten jeden vyšší, tak ne? Tam bylo třeba 2,5. To třeba víte. Ne? Možná, že tam postavili tunel někde, ale jeho existence je minuta jedna. Kde je teď? 30? 9. 39. 9? 39, ale. Nic napadá, že to je. To je ještě ale stav, jak to nevidím. Tady je. Klubu. O 50 metrů vzadu. Tačí to normálně, tačí to takový věřký kalek. Aby mě... Jsem to viděl, co to tačí, co to všechno bylo. Cekl...
Taky jsi to tam přeskakoval? Značil vpravo, já jsem šel vlevo. Vidím letadlo. Já je mám furt stejno už, tak půl hodiny. Co máš to počátku, ale co? To. Tam. No jasné. Baka před něma je nějaká nehoda. Není to náhoda. Už mě máte, co? Nemáme. Jsi někde před náma. To je všechno, co víme. Ty jsi na 25. 24. No, to končí. Ještě chvíli na to vládí. A už tady tlačí a už nezbyt. Moment. Když tlačí tak, že jsi žel jiný. To nemůže říct, že bych zrovna letěl v knihu. Tady na Novém Zelandu jich moc není ani. Jak to? Oni bydlí pouze ve městech, kdy to znáš, a na rančích, a mají to tu roztrkané. No, by to ani stromy nerostou, tam ani to nemůže být ani těžší, jak to je. Všichni dá se ti vidí. Tam tak zvládí šlubu. Teď popáčuje a pohovat na navětrné straně hrozně. Tam byl zvlášť jako chvíli, kdyby nějaký. Ne. Víš to. To všechno to ten standard dělá. To je dobrý. A to je jenom Roman, ne? Ne. Tepak. Ani náhodou. Druhý Roman. Ale tím tak, jak letěl Erik tehdy. On taky nebyl. Jsi nebyl na Novém Zelandu? Ne. Jak to? Co bych tam dělal? Nebo máš kousi do místního. Jo. Tam ti to letí každý 10 let. Spadla mi průměrka na 188. No ty juhe, dívej se. Běžíš z kopce, ne? Já si dáš, že jsem malý, tady kam není velká, ale tady
docházejí pod. Tomana nevyužijeme, to je to marné. Byl kde Erik, že? User joined your channel. Co by tu nějaké módy řekl, ale aby se mu to vypadá hnusný. Ale ty, když se mi někdo vysvětlí, já to totiž nevím, to bílé takové, co vypadá jako řeka. To skutečně řeka, nebo to je nějaký, prostě který to řeka nějaký stupný kolem toho nevěří. To voda. Prosím? To řeka. To řeka taková? To je divné, protože tady se říká takhle ohybu podobně a že by se takhle pěnila, to mi nezdá. To je prostě vyschlé koryto. Stejné je to i v Italii. A kdo se pěří autobus? No a ty si bojíš na Martinek na Novém Zelandu? Ty, já vždycky si zapnu nějaký dokument a dívám se, takže jsem. Tak dokumentu já jsem díval zapisku. Na Marvu jsem díval. Hele, Erik, až jde ti spát. Ty vole, Erik. Kde jsi? Jsem na Sardinii. Jarm. Kdo? To ten Finn, ne? No. Tak. Finn, je to to? To? Ale teď si Finn. Jarmo, Karel, no, je to Finn. Arnalaj, ty jaké hokejista nějaké, ne? No, tady to může nastoupit, ne? Tak to si potkáme Romana, my se ho uvidíme, jak to cvičí v škole nás. Já zpomaluju, ale to si musel, to si musel dostat. Zbytečně státě výšku teď. Nikdo zpomalují výšku, tam si státě výšku, aby to... To je vždycky stoupal. Třeba když se hodím. Končí to čině, Romane? 4. 4 otočky, končí to čině? Ne, 4 do otočky. To je stále, ale... To je to rychlý. To je 300. To máš 2300. Řekne 2400, já budu hodně stále. Výška slabá. Kolik, 2,5? Ne. Já myslím, že má být hodně. 1600. Zdravím, jak to dneska jde? Já jsem se teďka teprve připojil na Cčko. Čau, Vítku. Ahoj. A jo, jde to. Takže zase všichni jedou po svazích. Ano, kdo zatočí, ten je srab. Kdo zatočí, dostává Černá Petra. No ale bude mít problém. Mám furt 17 stovek, ale nezase víte, že to nějak moc teda.
Já tebe taky ne. Já teda těžce zpomaluju, na schvál. Protože my potřebujeme se dostat na autočák a zpátky, že? Bych měl vidět Romana. No vidíš, už mě máš v pohodě. Ale hovno tě mám, ty vole, ty jsi stejně na otáči, musím otočit. Teď ti vidíš Romana, to je 50 metrů kolem. Takže je v podstatě na tom líp, protože jsem otočený a 50 metrů stačí. Čau, Romane. Čau, čau. To se vás budou průměrky. No nebudou. Jistě nebude mít moc ani kdo. Vyklouji, co? Myslím, že bude mít někdo přijde z této asi ne. To ne, to je moc. Já jsem přes vždycky ani neletěl. No, letěl, ale... Ty máš 17 v otočce. Počkej, ne, Roman. 17, 16. Jo, já na vás počkám. Tady přiletím na ten svah a tam posvahuju, než přiletíte, jo? Lubošen má výšku, teď mě teďka trhne. To bych chtělo hromadu, hromadu mraku teď tady na konci. Ne. Já nevím, jestli jsi měl pár zatáček, ne, jsem to nesrat. Ne, jenom jsem houpal v mrtvu. Aha, tak asi mě nevím jeden. A já myslím, že mi poradíš. No, dobré, já mě nevím spadovat. To dobré, ale jsem to nebude na mě. A když budu točit, tak budu srap? Přišel jsem 300, vole. Já se teda zatočím, ale tak jako... Chápej, to je 23 kiláku, že? No už máš to kvůli sebe, ale už máš to kvůli. Na poslední sváhu. Jo jo, už to se snažím. A už to číslo? Ani náhodou. Proč? Ty bys mě doletěl. Hned. Počkáš, že kamaráda. Kdyby ti zbyt takový úděl, kdo je Roman bez kamarády? A když ti počkám? Thank you.
Tak se si dotočil 2000. 3 metrik. Tak je to 11 tam, 11 zpátky. Kde jsi? To bylo na toho. Na toho. Kdo já? No. 19, nazdár, buď si kde jste jela, nevidím. No, my jsme u země. Jo tak, já se dívám nahoru. Já nikdy se dívám nahoru, co nechci žádný kopců, ale to je krátko, takže budu ztrácet. Co budu ztrácet? No to jo, to jo. To já umím. To je jako, to tak je, že nastoupáš, tak ztrácu výšku, co musíš ztrácet. Já tam musím, co? No, teď uvidíme, jestli jsem dělal dobře, no. Taky to stoupáme tím, ale to si nebudu načářit, takže to si budu nastoupat. Tak ono je lepší se na ty kopce nalepit trošku vyš, ne? Než níž. To vím, to má 800? A je to dobré, už ne. Tam totiž měli šprajc, teď to točí, slyšíš? Jsem teda točil z jeskou, hruza. To se furt nějak hýbe. Ale jako, už je to lepší. No ten Ventus ne, ten je čistěvčky, ten je takový, víš, hodný. Hele, UV, leď. Nějaký píl je tady. A zl 7. Prýma, ale tady to přidat ještě nějakou výčasku. Hrývané. Ty vole, ten zl 7 zrychlil jak cip. Někdo tu točí. Protože letěl se mnou, ne? Ani. Nebo letí. Jo? Ty někdo tu. Pousta letadla, viděl jsi to? No, však teď mám tam letí dvě. Doba nečekáš už na mě? Jo, čekám. Na které to je? No jo, já už mám 185. 25. Ale já jsem točil poprvé, no. Už mě máš, ne? Dejže, já jsem zase si tu vzal. Snažím trošku nastoupat, že to vždycky fakt nic nemám. No, otáčím, mám 18. Opírka 184. No, ale točil jsem, ne? Ale letím teda zpátky na kopce. Ono se potkáme. Ale výšku nemám špatnou. Potkávám a L1. No už dávno. A jo, já jsem asi udělal dobře, že jsem si přitočil. Aspoň lezu po zemi, víš jak? Takže ty už jsi na těch špících prvních třech, jo? Máš 16 lety, Romane? První mu. Jo, to mám. Pár. Kde to nabral? Tak, a ty jsi u prvního. Na svahu. Ale tady nevím, jestli přeletím to sedlo. To je nějaký vysoký strašně. Aha, někdo je u sedla, slyšíš? To mám taky. Ještě to má, ne? Furt. Kolikže máš? 800? Tam mám 1700, nevím, co je to. No, to bude tak 800 to sedlo, že? Ty jsi pamatoval mi z těch 12 let po točce, víš?
Hele, potkávám Kimiho. Amir, já mám 43, ale už jsem po otočení. Ty jsi šel to bude krátce, jo? Ten se odpojil, Whisperer. Nevím, asi jo, no nevím. Tak... Neznám to tady. Já to vůbec neznám. Co má? To ty by mělo jít, ne? No nevím, nevím, jestli to dám. Budu možná muset posouhávat trošku. Jsi to tady mám vysoko. To si ty za mnou vysí? Jo. A máš vysko kolik? 1770. Tak, já jsem se vrátil zpátky na kopce. 1450, což jsem si tak jako je ideální smysl. Snad jsem udělal dobře, se uvidí potom. Vlevo nebo vpravo? F9, potkávám teď, letí na otočák. Tak 100 metrů nade mnou. Tak 17-18. No, no kdybychom šli vpravo, takže to možná bylo nější, ale no není to tu. To je dost zdravý. Jo, to si na to jiné se. To není dostat vysoko. No 1950 a ledva jsem přeletěl. No. To je tak vysoko? Fakt. Ale dal jsem. Tam má vysoko. Já jsem teda daleko od toho, ale nevím, že tam vysoko. Zletěl jinou trasou. No to... Jakou vedle počátek, že to dává metr. Tady doufám, že tady ještě dobrý věcí, musím tady počátek. No a já teď vylítávám na tom krajním, co máš před sebou, teď. Jo, teď jsem už pohnul. Teď. A já už jedu dál. Já jsem tak polovně stavu, mám 16 stovek. To je dobrý nápad. Pak se mi to tak nezdá. Může stačit do větší. Průměrka 184. Já se vím. A to bude klesat, musím stoupat, že? Já nevím, co je dneska šprajc, jestli 3, 4. Já jsem měl 2, 9, 2, 8.
mám letět? Tady nebo tam? O, bych to mohl tam oba nekoč. Ty, to málo, ne? Cože? Je to šlo s přehledem, co víte. Tak naší hospoda jako budoucí moje. Roman nás vyděsil, víš? A tím pádem nám daleko ulic. Já bych si to ještě chvilku pohlídal. Proč se tam vypadá takové divoké stoupení? Někde za tebou, nebo před tebou? Vysoko UV. UV? Někde za námi. Tam viděl v polotočce, jak je to vytočí. Tam teda píči. A je díhle to nějaký? Výšek. Výšek. To tu asi znám. No, já ho vidím, no, to si nechci. Jste pěkně. Romane, a potečka, jak to vypadá, dobré? Jo, pak už to jde. Kyslík tady. Další je tam jedno za tebou. Kyslík. Aha, no on letěl za ním, vlastně, tak to je to kyslík. Tak. Tak.
Nevím, tady asi budu muset potom přeskočit na ten druhý kopec. A ne, teď to dá tím odpověď. No jo, musím se. Ale to by mělo. Určitě musíme do nějaké takové díry být. Jo, jo. Ty ale ty jsi hodně vysoké. Ty mě ještě vidíš tu bosu? Jo, za mnou nade mnou. To někdo zdupal. Tam na konci je možná nějaké sedlo, jasně. Něco vypadá, víš? Ta byla o tolik lepší a to viděl, jak oni fíčeli, jo, a to už poměli větší a dno. To viděl. To nevadí, já jsem stejně rozhodnutý, že jako s 18 metrama jsem skončil. Tak co? To ale klika. Přelítal nás na severnější svaz, že? To, že já jsem otočil, průměrka 183.
A padá to dolů, no. Já jsem byl nahoře úplně. Já jsem byl 2000. Já nevím, jestli. Určitě 18 bude mít. Jo, už je asi dále. No, krokodýl, ale nevidí. Tady za ty poslavy. Jsem tu něco viděl přede mnou, nevím, jestli to byl ty oláku, ale to asi zmizelo, tak nevím. Jako napadáš, protože vlastně se reálně nevěděl. Cože? Tě nevidí. Já jsem za tebou, jsem si to dáte vidět. Tě vidí, prosím. Teď je budou objevovat na teda, jak jsem si to dáte. Takové, jak jsem si to vidí, mě uzdálo. Jak otočené. No. Ten. Ještě daleko. To? 30 km, jo? Hlubo stěk to teď ještě asi 240 zapadilo. Co rozděl? Já jsem zkoušel a proč nestíhám. Thank you.
Ne, nikoliv. A dělá to přesně? To má maximálku, ještě pár. Kolem je už 80. 80. Jo, až tak nic můžete. To je staré letadlo. No, za kterým, co to je, druhý otoč, ne, za druhým otočňákem, jo. Za druhým otočňákem, jo. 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 Bylo tam. Už jsi za? No, vroči nebude, ty se za to krtíče. A rychlost? No, to jsem pěkně dohnal, já mám 5. Duet. Prosím? Duet, co mám. Duet? Jo. Ale on bude vysoko, ne? Bude vysoko. Jo? No, máš to jako spéru. Tak asi ho to asi vidět možná je spolka, ne? Se nevíte, jak to má tak není. Kde pak, ty jsi se tady trošku zdržel? Kde se? Špatná trasa. No kde se? Na kterém kilometru? Na každém. Špatný. Na kterém kilometru? 65. No ty přijde za náma, jak? No, ti to říkám. Vole, ty jsi šel tak na jít někde? Jo, bohužel. Ale ty jsi za chvilku, když jsi měl navázat tady, jo? Víš, tu máš kolik? Teď mám 1300. No, tak to jsi na tom hustý výškově, jako jí dokonce už dělat vůbec. On má 120 metrů, jiný nevím. 1320. No, tak to tak asi to není. No, majer. Ale. Bylo před pěšný.
No to si hodně přecházku hezky, to jako jo, ale... Jo jo, no to jsem, ne... to jsem špatně odhadl. Jo? Přesně o tom to je, pořadně s tím jebnou a říct, hele, jebl jsem s tím. CG a průměrka. No, já mám 186. Mám 78. Kolik máš? Jo, jo, jo. Tež jsem párkrát měl, ale nechůr. Toho Romana nahoru nikdy nevidí. Podle toho kurma letíš, no. No, ale já si trošku zpomalu. To stoupá. Nevidíš ho tam? Ne. No, to už si můžeme možná kousek za náma, ale možná to je na tom dělatě. Možná ten stát je dokonce lepší, než to možná. No, ale teď počkej. Nemůžu více přiblížit, ale je... něco, nějaký problém, teda ne. No to nevím, na to na ty lidi nějaký to nebude vypadat. Nevím, co to znamená. Jako kdyby končili svahy. Tak to máme teď teda. Říkám, že Roman hodí. No je to 56 kiláků. Já myslím, že ne. Na 56 kg potřebuješ. Jak je vysoko letiště? Nevíš? Jako možná ještě ne, protože takhle mi tam furt připadají do příště. To nerádu?
vlastně podívat. Mám to vlastně dokočce. To mám taky. To mělo dokočce. No, kdo mu to odpneme? Kdo mu ještě 15 korek. Máme to. To je hopné 100 metrů. A je to hodně. Copak. Má tam startu zvaní. Pár toho první skvěla kanonu. Nevím, kdo zná tam, že tam nechá pomáří čas. Kdo si myslí, že není tak skvěla, tak prostě jít za tím spáhl. Ale jo, ale to nechci. Přijdu toče. Jo? My si tam nechali ještě taky vysat, který vyklidil a všechno. Říct nechci, že to nechci toho, ale to je pravda nevím. Víte, že takové trošku vrátíme, jo, ale proti té omarané je to takové škabuka, že? Víte, tady jeden ostrov dokáže takhle změnit na relativně malé vzdálenosti. Kyslí. No, i kyslí. To hlavně. Ještě tam je trošku. Vypadá, že to bylo tak. A mluvé je velice, když mi ty svahy moc nedají.
Hleďte tak rychle. Halo. Nie. Jeden stůlek. Na MC 2.5. 2.5. 2.5. 2.5. Romanovi, Romane, to by kolik stůlek? Co, jako dom? Dom. 85. Musím dítku. Jako výšku 750. Ty chybí? No. Chybí měla v nějaké. Já to mám jen čistě čistám. Teďka mám 1,7. Já mám 7. No, chybí už jsem se do 70. No jo, jsem se tam trošku zašprejcel, ne? No já zase vidíš toho chyběla. Já? Já jsem daleko za váma. A Roman tě vidí. Počkej, Roman Souva? No prakticky jo, už od Souva 10 km za nás. To byl 10 km před námi. To byl nějaký trik. No je to pěkný, ale je to pátný, to má dělat. Situace na výšku se mi nikahli mou kamíku. Ty se to tady už hrát zvláštní ostatní. Co? Prosím? Martin to pojmenoval dračí zub, ne Martin? Dračí zub, jo. To je tak daleko, jo? No daleko, nevím, jsme daleko, ale to se bylo tisky. Relativně, ne? Tak to jde, Barťas. 30. Jo. No, tady mě, to bylo to. Oni podle mě letí úplně blbě. Jo, ale oni letí přes zuby, jo, to nejde. Ale dívej, oni jsou prostě stejně
stejný odstup ode mě a jsou mnohem víc, jako tam to stoupá. Takže co to? Tady to je lepší. Tady to je. Nechci tady. To já ještě najdu, já jsem se ještě nedíval. OK. No. Ty tady sadnout. To mě má ještě jedno. No ale ty se vlastně budou muset vrátit, já musím na ten sever tam jít kolem toho jezera zase ty filmy. Tady kolem toho malého kopce. No uvidíme. Jo? Já si myslím, že mezi všema, protože nikoho nedoháníme. A nikdo nedohání nás, ani tebe.
to je tu boku? Jednu otočku jsem udělal. Já to ne, to musí být slyšet metr, teď taky odložím. No, na dvojku to vychází. Víš mě, Romane? Nazdár! To jsi ty? Ale. Takový nějaký z někdo mě tam asi na těch potkách s nějakým pár lidí. To oni jsou doma, jo? Jo. No Erik samozřejmě s vínem v závěsu, že? Možná naopak, těžko říct. Jaký to vykází? Teďka už na 2,5 mám 0. Jo, já bych na 2,5 mám 0. Myslím, že jsem se odpíral na ten kutel, co je to vše dvě. No, ale já už jsem se, ale... A ještě ho, mám to a bude to. Ale i tak je dobré. Teďka vykází velice dobře. Svý 50 metrů na nulu. Potkávám Enko. Marku, je to na tím
Není čas, plná ruce práce. Jaký ne? Serman? Nazar, Romane. Ahoj. Čili jsi to říkal, že ahoj. Kdo? Nový Zéland? Kolik má obyvatel? Nevím. Martin to určitě ví. Bude vědět, kolik mají beran. Nevím. Thank you.
A kosa darí. 33. Znovu. Co jako? Co ti z toho pouš? Nemá nikdo, ne?
Proč jsem otočil? Moc nechybíte. Posledních 16 domů, to už snad dotlačím nějak. Mám přítal ještě přilatit. A poslední chvíli všiml nějak celou. Slyší mě někdo? Ano. Mě to teď vyhodilo. Jak? A ti nevím, tady by naskočilo něco, nějaká láška do kondora. No. No ti to asi spádlo, otec si opojený. Myši nejde. Tak dále 30 km domů. Kdo to byl? Romane. Čau, věc. Tady byl přežehlil. No, ale přežehlil jako... Až doletíš, tak uvidíš, že ten rozdíl mezi vama je nebezpečný. A kolik je Roman rychlejší? Ty cáš. Já? Tak to je snad vždycky rychlejší. Víš, nehoda není náhoda. User in your channel timed out.
je Roman tamhle. Ahoj, dík. Bebe. Tak já to jsi doma. Čekaj. Já jsem doma celou dobu. To jsem ale to ještě. Marťas? Spakej. Já jsem to tak jenom řekl, že ty se malčer na osnovu celou nelepšou. Já to je tak tím dvěma rozdíl, že teď jsi to chtěl na já nebudu ani v první desítce. Hmm. Já mám 189,9. A ti první mají 196,7. A zase je to Melzer, Knaus, to znamená UVKMI 09. Rigepati. A Suko má jakýs poruště. Nebyl tu dvě poruště? Romana? Mě mě zajímalo, kde oni letěli, no. No ale to je tady. Je lepší, no. Já vím, ale letět nahoře, že? Po těch špičkách. Jak jsi měl vysvětlí zvenku? No. Zvenku dali udívat, to je? Jasné, jasné. Já jsem vítal koní z Mohospera. No, ten zvenku už nebude vzpívat, to já si vidím teďka, co to je, co je, co je, co je, co pak. Sečkej. No, hnedka první den se zvítal, že, Romane? Jo. Na třetí, na seru. A pak už to šlo. Erko, Erko, jen pár sat chvíla kupu za tebou. 40. No, ale tak dívalo, že to je prostě... Ty máš 490, máš 444. A dívalo tam jako... Jsem se zajebal, no. Nějaký tam ještě. Jo, a ten Zelo 7 přiletěl o minutu dřív přede mnou, no. On tam točil, já to vím. Baran. Ty máš teď, kde jsi? 190. A máš domů? 25? Oho. Takže budeš přede mnou, ne v klínu. Točil jsi nebo ne? No jo. Dokonce dvě proč. Neuvěřitelný. Jsem dokud jsem tam nechytal, že to bys přišel nějaké. Já na něj jsem úplně zapomněl, počkej. Ten je doma. AMS má 186,6. Kilometr za tebou, přesně. Ale ten má poměrku o 13 menší.
Jo, my jste tam tři vlastně, čtyři. A dva kilky před tu bude další. Rick Paty. Jo, počkej, ještě jdou další servery. Stihneme čtecečko? Já to už nevím, přišel se podívat. Ha, půl jedenácté. Teď si mi přeskočil jako, to jsem teda nasral. Už si sedmi. Chceš to rozbít ještě? Už si šestý. Tož čus. No, čau. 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 Čau, čau. Ahoj. Tady jsem v překázku, tady to vlastně, a jen dočekal dělat jedno. Můžu tady rovnit. Jo, měj se tež. Tak, přijde Erik. Aha. Co bys chtěl? A tak do desetky si vlezeš. Ty stejně budeš šestý. Další před tobou má 195. Jo. Ne, počkej, kecám. Fín, 192,5. I když... No... 7. 21,7 máš. Jo, važuji, že jsme tam neletěli moc bokem, ty vole, fakt. Zase. Myslím, že oni to nerubali po těch kopcích tam, tím středem, po lajně. Já jsem nad tím uvažoval taky, ale... Že čím dál si odtratit, tím je to hůř, že musíš se vracet. Tak, 77 přiletěla. Ten je 17. Teď si teď úplně na stejnou s AMS. A Rum skončil 10. Jo. Roman nehoda, 16. Říkaj si, a už tě vidím, už tě vidím. Předně Martine. Oh, dík. Předně je Matěj. Pičko Martine. CG, ovco. Hebe.
Počkaj si. Už to vidím, už vidím, jo. To je v pořádku. No vidíš to sedmý. Tě vidím. Au. Jsem za tebou. To jsem zjistil, kdo mě letěl, fakt. Hej, vsad si, že mě letěli tím středem. A jo, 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 jo. Pět minut, no. Pěkné to bylo. Jo, jo. Kurva, mám záda mokré, vole, jak... Fuj. Jak to, Martine? Co jsi to išel pešo? Jo. Ne, já jsem se spíš... Já jsem se spíš zapotil... na posledním hřebenu, vole, žebru, malem jsem to tam rozeňapal, vole. Dračí zub? No, vedle něho, ano. Ty jsi ho chcel, kvůli těbe to tam bylo natáhnuté. Děkuji. Tak jsem se modlil a nevyšlo to. Přiznajte se, kdo zatočil? Já. Mě kouš. No, já tež. Předtím sedlem. Karalánej točil v kuse, kurva, vždycky dotočil, vždycky ma doletěl na 260, zas bol za mnou. No, a zas točil a zas ma doletěl. Já jsem udělal... Já jsem udělal 3 zatáčky, přiznávám. Jednu za... Hanzi, bacha dokos. Já jsem točil 2x. Hanzi, ne, že sedneš tady zas za kopcem. A oh, možná, že jo. A teď to vemu z druhé strany. Nic, já musím se jít vychcat. Jsem dal ten skurvený les. Hanzi, neprestává ma prekvapovat, že ani na 5. raz se neprestává ten les prekvapovat. Já bych jim tam toho našeho brouka nasadil a hned by tady bylo čisto. Jsi škůrovce, jo?
CG u mě. No dík. CG. Pěčko Honzo. No vidíš Hanzi, s prehľadom pod 3 hodiny. Krása. Jsem doma. Ale ani jednou jsem nezatočil. To je pěkně. Hanzi, ani já, proto jsem tak pomalý. Ještě na letiště se dostat. Hanzi, ale Romanovi si uletěl. Jo? No. No ale on mě přelítne. A jak asi ještě mi povedz? Ale už tak už ne. Jsem si to, no. No, koukám, že jsou tady jiný na ty pětistovky. Janko, a čo si chcel vyhrať, nebude? No, tak víc jsem to říkal. Tak to hovorí, že keby si šel dneska na víťazstvo. Já typujem, že bude aj cez 200 hnáčku. Nějaký blázni, čo budu točit 6 metre. No, měl jsem nutkání, ale pak jsem říkal ne. No, bylo to tak natáhnuté, že nebylo třeba točit. Když už má být pohoda novoročná, tak úplná. Až na ty keci. No jo. Tady. Uf. Já jsem tady strhnul alt, tak jsem mi pínul. Aj směrovka to stihne pod 3 hodiny v pohodě. Romane, nechceš se rozlídnout kolem sebe chvilku? A já už jsem dneska už jsem se rozlídal dost, už stačí. Ale jen se ještě podívej, když se dostaneš na Zevant. Hanzi, povedz mi na čo, keď už letí 10 sekund dlhšie jak ty, či 20. Čoho zas pletěš úplně? Aha, tak můžeš. Už. No. Dobrý den. Jak se máte? Co se letí? Co jste letěli? Kvapky no. Jsou na prd. A kolika je odlet? 15 stupňák nebo 15 metry. Kolik točíš? Kde jsi? Je to náročný. Tu na prd. Já ten uleček, s ním jsem se poskal na druhým otočňáku, kdybych se ho chytil, akorát on letěl zpátky a tam, tak to je blbý, že jo? No, Uwe, jak vyhrál, tak na druhý otočce letěl Hanzi, zpátky. Hanzi, Uwe nevyhrál, Uwe bude tak desiatý, typuje. Co? Uwe bude tak desiatý, typuje. Jak to? Ty vole, beže ještě dva servery, jak to? Ježíš, no ještě tohle, jo. Kolik jich tam je? Asi 25 jich bylo na bečku. No.
to tady přepočítám teda rychle. No, letělo dnes asi 65 lidí, tak se možná... No, to je pěkná účast. A letěl pan Němeček? Nevím, to nevidím, len počty jsem viděl. Pojďte se, díky ne. Ten chroustá ještě doma chlebičky, prosím. A prosím tě, a teď jsem se šel vychcat a nějak jsem zabloudil vole do ledničky, kurva. Nekecej, a vypustil si jo? No a kus uzeného jsem si odnesl. Naplň tam sklenici zrovna. Vák od okurek.